Celou řadu spolků se může pochlubit městys Panenský Týnec, který turisté znají především díky magické síle nedostavěného gotického chrámu Panny Marie. Městečko, které leží na Lounsku, ale velmi dobře znají také milovníci guláše, kteří už pátým rokem sjíždějí k místní Sokolovně na akci Kotlíková guláš paráda. Pořádají místní komunita Tejnecko a letos se do boje o nejchutnější a vzhledově nejpřitažlivější guláš přihlásilo 21 týmů. Co vůbec stálo za vznikem dnes už velmi oblíbené akce? Hádka v hospodě. Tak jak to bývá, ženský se hádali s chlapama, kdo je lepší kuchař. Chlapi jasně mají pravdu, a tak se založilo tohleto. Na oplatku máme jarní akci, kde je takováhle věc obráceně, že pečou holky, jmenuje se to sladké umělkyně a chlapí zase ochutnávají. Přál bych vám vidět ty ksichty. Ale máme tohleto, přesně myslím, že na tohle poctivé vaření jsou asi kluci lepší, ale je to kus od kusu. Takže vzniklo tohleto, i když letos přišla námitka od dám, že by to chtěli taky. Ale když jsem řekl, že to bude přesně tak, jak to je, takhle, s ohništěm, se vším, s třískama, tak my se ho vycoubali. Ale všechny holky se těší do poroty teda. Kotlíková guláš paráda má svá přísná pravidla. Jak už Miloš prozradil, soutěží pouze pánské týmy. Jaké kdo použije ingredience a maso není dané. Masa ale musí být více jak 2,5 kila. Každý tým topí vlastním dřevem a oheň rozdělává pouze přírodně. Výslovně zakázané jsou podpalovače, plamenomety či různé hořlaviny. Po dovaření musí tým vyhrazené místo uvést do původního stavu a samozřejmě nepřípustné je švindlem odstranit soupeře. Ve hře je i originalita týmu a taky za nás jednoznačně zabudoval tým Severní pól, který taktně soupeřům i návštěvníkům akce připomněl, že léto je nenávratně pryč a je třeba myslet na kouzelné vánoční svátky. Ty Vánoce jsou úplně nejvíc kouzelný, jsou úplně úžasný a my jsme úžasný tým, který přišel vyhrát s tou vánoční atmosférou. Dalším pravidlem byla příprava ingrediencí až po odstartování soutěže. Výslovně zakázaná je asistence drahých poloviček. A tak pánové loupali, krájeli a porcovali, až z nich pot lítal na všechny strany. A také výběr masa byl někdy hodně originální. Na guláš Brtník padlo maso ze slovenské medvědice, tým Samotáři zas vsadil na divočáka, Nobody tým se rozhodl pro dančí a starosta městyse, ten po předchozích neúspěšných pokusech o originalitu raději vařil z klasiky. Tak my jsme v minulosti vařili guláš z masa z antilopy losí, nebo jsme zkoušeli guláš z afrického sumce, ale letos jsme vsadili na klasiku, protože předtím jsme u poroty neuspěli, takže vaříme vepřový guláš takovou jídelnovskou klasiku. Protože o vítězích nerozhodovala pouze porota, ale i návštěvníci akce, každý tým připravil pro ochutnávající drobný úplateček. Jedni vsadili na famozní škarky, jiní na bůček a tým starosty na koleno, které se vařilo na odpolední afterparty. A samozřejmě všichni mysleli na dostatečný pitný režim i vlastní podporovatele. Tady si určitě velice dobře vedl gangbanger tým, který dorazil s vlastní ponorkou. Ta posloužila nejen k vaření soutěžního guláše, ale také ke grilování klobásek. Těžký úkol čekal na loňského vítěze, tým Ohnivá pila, který se v loni přihlásil poprvé a hned vyhrál. Jak kapitán týmu vnímá letošní konkurenci? Je konkurence letos určitě menší, loni bylo víc týmů než je letos a guláš máme úplně stejný jako loni, akorát to koření je trošičku jiný poměr, tak doufám, že to letos klapne. A protože se guláše vařily 4 hodiny, rozhodli se organizátoři akci spojit s dětskou drakiádou. No, dětskou, někdy spíše tatínkovským pokusem o let draka a bylo to mnohdy hodně napínavé. A napínavá byla i další soutěž o nejdelší let ručně vyrobené vlaštovky. Pro děti byl připravený i skákací hrad a protože počasí přálo, místní hasiči pro děti připravili hasičskou pěnu. A stejně tak jako v případě pouštění draků si na své přišli i odvážní tatínkové. Inu, v Panenském Týnci to tak prostě mají nastavené. Zatímco guláše zvesela bublaly nad ohněm, my zjišťovali další podrobnosti. Tak například, hasiči z nedalekých Vršovic vsadili na kvalitní akátové dřevo. Kůk tým rozmazl návštěvníky bramboráčky pečených na sádle a Puťka tým do gulášku přidal povidla, nektarinky a pro příchozí ještě servíroval staročeské placky pečené na tálu. Odrazí se veškeré snažení na verdiktu poroty?
Pojďme se podívat do sálu místní Sokolovny, kde už 20 žen vyzbrojená chutí a lžícemi začala ochutnávat vzorky gulášů. Každý byl očíslovaný, takže žádná z přítomných dam nemohla nadržovat. Ale nenapínejme, cenu pořadatele za originalitu získal vánoční severní pól. U ochutnávačů z lidu jasně vyhrál Cvak tým a dámy rozhodly, že na druhém místě si cenu poroty odnesl tým starosty městyse a pozor, stejně jako u lidu zvítězili s jasnou převahou Cvakové. Tak ještě nezbytné fotečky a nás zajímaly vítězné dojmy. No za prvé je to spolupráce nás všech a hlavně jsme hráli tentokrát na dámy, aby to chutnalo dámám a to prostě vyhrálo, že jo, protože aby to bylo jemný. No, a to je tak vše. A díky hlavně mým kolegům. Prostě nám to šlo. A vyšlo to hlavně.